Libeňská spojka, stavba číslo 8313, je součástí sítě hlavních komunikací v Praze. Propojuje městský okruh v prostoru křižovatky U Kříže a Proseckou radiálu v oblasti mimoúrovňové křižovatky Vychovatelna. S obdobnou povrchovou komunikací počítala již koncepce základního komunikačního systému v 70. letech minulého století. Výsledné řešení libeňské spojky se však od původního značně liší. Horní Libeň je historicky jednou z prvních rozvojových oblastí Prahy. Z hlediska dopravních vazeb je spojnicí mezi dvěma významnými radiálními trasami. Na severním konci Proseckou radiálou vedenou ulicemi v Holešovičkách a Liberecké, dále směrem na dálnici D8 a ulicemi Sokolovskou, respektive Českomoravskou na konci jižním. Zde zároveň prochází i komunikace městského okruhu. Průtah dopravy historickou urbanistickou strukturou je po léta jedním z hlavních problémů území, který degraduje prostředí v jinak potenciálně velmi atraktivní oblasti. Libeňská spojka je podle územního plánu hlavního města Prahy z roku 1999 uvažována jako sběrná komunikace městského významu. Vzhledem k převáděným intenzitám dopravy a její součinnosti s městským okruhem i Proseckou radiálou ji lze přisoudit význam mnohem širší. Primárním cílem navrhované libeňské spojky je plné nahrazení kapacitně a prostorově nevyhovujících povrchových komunikací v ulicích Zenklova, Vosmíkových, Primátorská a Františka Kadlece. Sekundárně dojde k vytvoření alternativní dopravní vazby pro snížení zátěže ulic v Holešovičkách, Vysočanská, Frejova, Kbelská a dalších. Libeňská spojka je nezbytnou součástí napojení Prosecké radiály na městský okruh. Jejím vybudováním vznikne bezpečné a plynulé propojení nadřazené komunikační sítě s oddělením průjezdné dopravy územním od hromadné dopravy, chodců a místní individuální dopravy. Nejen v bezprostředním okolí stavby, ale i v širším území severovýchodní části Prahy, tím zároveň dojde ke snížení negativních účinků dopravy na životní prostředí a ochránění obytné zástavby od exhalací a hluku. V celém rozsahu stavby libeňské spojky nedochází k přímému ovlivnění kulturních památek, významných krajinných prvků ani chráněných přírodních lokalit. V rámci hledání nového řešení libeňské spojky byla zkoumána řada variant vedení trasy v hloubených či ražených tunelech. Původní povrchové vedení s vysokými nároky na asanaci území bylo ponecháno historii. Výsledné řešení z větší části drží stopu Zenklovy ulice, avšak za použití progresivního technického řešení. Využitím konfigurace terénu v prostoru křižovatky U Kříže se navrhovaná komunikace libeňské spojky dostává do patrového uspořádání jízdních směrů. Tím se výrazně redukují plošné nároky stavby, která prochází Zenklovou ulicí bez zásahu do okolní zástavby. Zároveň se snižuje nežádoucí omezení obsluhy území během výstavby. Na jižním konci se komunikace libeňské spojky napojuje na městský okruh, výhledově pak na Vysočanskou radiálu a prodlouženou komunikaci pobřežní. Libeňská spojka kříží Proseckou ulici, vchází do prostoru již zbourané zástavby a za objektem hostince u Karla IV. Pokračuje dále ve stopě Zenklovy ulice. Stoupající směr podchází Proseckou ulici tunelem, klesající směr ji překonává mostem. Prosecká ulice zůstává v současné výškové úrovni doplněná o okružní křižovatku pro napojení ramp libeňské spojky a městského okruhu. Následně se oba směry spojují do jedné tunelové konstrukce patrového uspořádání se samostatným tubusem pro každý jízdní směr. V
V prostoru křižovatky ulic Zenklova a Vosmíkových trasa Libeňské spojky vstupuje pod parkovou plochu a směřuje dále do dvorního prostoru meziuličního bloku. Podchází dům číslo popisné 1638 a pokračuje k náměstí Na Stráži. V tomto úseku dochází k postupnému přechodu od patrového uspořádání tubusů tunelu ke klasickému uspořádání horizontálnímu se společnou střední stěnou. Poslední úsek v prostoru náměstí Na Stráži směřuje zpět do stopy Zenklovy ulice pod mostní konstrukci mimoúrovňové křižovatky Vychovatelna, kde je komunikace Libeňské spojky ukončena. Směr na Proseckou radiálu se odklání do stopy prodloužené připojovací větve směrem k dálnici D8. V celé délce posledního úseku je použito klasické horizontální uspořádání komunikace v tunelu. Pro minimalizaci omezení a výluk dopravy po dobu výstavby je pro konstrukce hloubených tunelů v prostoru Zenklovy ulice navržen systém tzv. Modifikované milánské metody. Tento systém spočívá ve vytvoření svislých podzemních stěn z povrchu, vetknutých až do únosného skalního podloží. Následně se v mělké stavební jámě vybuduje definitivní stropní deska uložená na tyto podzemní stěny. Stropní deska se po zatvrdnutí betonu zasype a na povrchu je možné provést definitivní úpravy a obnovit provoz. Vlastní odtěžování profilu tubusů tunelu následně probíhá z otevřených stavebních jam umístěných mimo prostor stávajících komunikací pod ochranou trvalých nosných konstrukcí stěn a stropu. Nové řešení Libeňské spojky je velkým přínosem pro celou oblast Horní Libně a rozsáhlého území severovýchodní Prahy. Minimalizuje trvalé i dočasné zásahy do území, snižuje negativní vlivy z dopravy a umožňuje urbanizaci území poznamenaného asanací a přes 30 let trvající stavební uzávěrou. Navržené řešení usnadní přípravu a realizaci stavby v součinnosti s výstavbou a zprovozněním severovýchodní části městského okruhu. Po svém dokončení zpříjemní život jak řidičům, tak především obyvatelům přilehlých částí Prahy.